Takže ahoj, to lidi, dnes dneska tady je z mikroskopu. No, počkat. To dám dolů. Začneme 4x. Já si to teď. A vidíte, že to je 4x. Jo, počkej, to musím ještě nastavit. Jo. Jo. No. Dáme to JAS Max. Jo, tak to je to lepší. Tak. Je to cibule. Ano, tak to vypadá 4x. Teď to zase dám dolů. No to má nic vidět. No, pod více to už nejde vidět moc. Ale to nějak upravím a potom řeknu. Asi jsem přišel na to, to je 40x. Ještě to zkusím. A to je 10x, ale to nejde teď nic vidět. Nejlíp to šlo vidět 5x, ale já jsem se to snažil nějak poštělovat. No to je jedno. A to je jedno prostě. A snažil jsem se to poštělovat a nějak to prostě nejde. Ježiš. Dokonce fakt různě, no. Já tady to zapadne. No a nejde to, když tak vám ukážu nějaké různé věci. Tady mám různé věci, tady je třeba od mouchy noha. Hned to první. Já to můžu ukázat příště a to je zatím všechno, tak čau.